Ahoj. Jmenuji se Aneta. Chtěla bych vám představit moji. Přede mnou sedí Eva Černá. To byla Eva Černá. Vedle mě sedí Sylvie Haňová. Má dobrá kamarádka. Vždycky mi pohlásí, co jsem chtěla. Ano, a vedle Evy sedí náš známý Martin Krkoška. Ano, slyšíte dobře. Toto je Martin. Tak. A po mojí pravici sedí Dita Sahálková. Au, moje oso. Pozor, jde k nám učitelka. Pančulko. Máme to si oko. Dobré. A tam sedí Jirka Tomášek. No, to jsem